název, který vám bude trochu povědomí z jedné světově proslulé skupiny. Mají krásný název, říkají si Metallica. Tak jenom upozorňuji, že to teď nebude úplně jenom pro fanoušky metalové a rockové hudby, protože tahle hudební skupina neziskové organizace Prapos, založená panem magistrem Pavlem Kantorem, teď bude hrát trošku jiný repertoár, ale máme je tady, tak si dáme na začátek dnešní akce bezvadnou muziku. Skupina Metallica. Dobré dopoledne. Dobré ráno, dobré dopoledne, vážení přátelé, takže naše Metallica se vám snaží rozesmát vaše tváře na tomto krásném dni lidé lidem. Ta další píseň se bude se jmenovat Divnej sen a budeme ji hrát v C-dur pro vás všechny, kteří byste chtěli hrát nebo zpívat s námi. Jinak se jmenujeme se Prapos z toho důvodu, že je to zkrátka práce postiženým, takže my se snažíme a děláme vše pro to, aby naši přátelé a kamarádi mohli se uplatnit v dobré, kvalitní práci. Takže ještě jednou krásné dopoledne. Teď vám zahrajeme skladbu, která, myslím si, že k Ostravě také patří, neboť tady vlaky mají svou dávnou historii
a ta píseň se jmenuje Mašina. Před tunelem houká je první verš, takže buď jste už jezdili tady kolem Ostravy na ty vandry, čundry a krásné lesní výlety. Tahle skladba už mnoho let v podání Viktora Pinkase a jeho přátel zaznívá už od dobrých ohníčků a na country estrádách. Takže Mašina před tunelem houká. Mašina před tunelem houká, násev je divný nádraží, tak zase jeden den začíná, vlak ucho pevně podpaží. Dál se na to vzorem skýtá, tak já tomu dlouho, slunce na prsty tě vítá, to by nám však nemohlo, že není tohle naštěstí, však ještě si ho nenašel, šel si domů na předtěstí, a tam si také zůstat měl. Přátelé, skladba Liák už nám mnohokrát dokázala, že její název nemusí být vždy o dešti, ale jenom o pěkné melodii, takže i to vám přejeme dnešní dopoledne zde s dalším praposem. Takže Liák se rozezní z tváří a nástrojů našich kamarádů. Say
A úplně krásná píseň, která je v rytmu, řekl bych, až nádherně čtvrtečně radostným, se jmenuje Dědečkovy hodiny a taktéž ji můžete znát z velkých šlágrů a ze slavných LP desek, slavných kapel. Stejně jako naše kapela Prapos, práce postižených v téhle chvíli hraje pro vás. Děkujeme, že jste mezi nás přišli a pokud je to poslední píseň, záleží asi na vašem podlesku, tak se s váma moc loučíme a těšíme se na vás na setkáních, kdekoliv nás uvidíte, pracovati a smáti se a zpívati. Krásný den vám přejeme. Ahoj! Skupina Metallica, děkujeme moc.